Vidím tam jenom nějaký nepříjemný zaseknutí, ale není to nějaký pád. Závodníci se skakují z kola. Doufám, že to tlačí na prvě na to, aby se ženou větší vlastní pasáž. Děkuji, kamaráde. Pěkně, brácha, super jedeš, hovo. Všechny závodníky takovýmto aplauzem pořádně
Je to tak, já vítáme, já si tak vemu jednotlivý závodníky, protože to mě opravdu zajímá, co tam stalo. To jsou naše finalisti, fotky proběhly a jdeme k další kategorii. Kategorie Masters za podporu. Čečinkarová.
a můžeme předávat ceny a samozřejmě bude předán i dres vedoucího jezdce celkového čínského poháru s rukou pana Marka, takže nikdo jiný než Jitka Štárnicová si tento dres neobleče po dnešním závodě. Prezident Českého svazu cyklistiky, pan Petr Marek, tuto chvíli dekoruje a obléká Jitku Štárnicovou jakožto lídra českého poháru. Takže to máme elitu ženy, jmenovitého prvního Jitka Štárnicová, Katarína Miškovičová, Karla Štěpánová, Jana Čečinkarová a Barbora Průdková. Pojďte ještě jednou velký potlesk pro ně. Poslední kategorii je elitní kategorie mužů. Od pátého místa Marek Konvá. Na čtvrtém místě a těsně pod stupni vítězů Honza Škarnico. Jedna stupně vítězů, ten třetí a bronzový Bartolomej Vanák. Na druhé pozici s neskutečným soubojem na konci Ondřej Sink. Takže to je naše kategorie elitních mužů, který se tady rozdají na 8 úsecích po 4,1 km. Myslím si, ten souboj jsme tady sledovali všichni, kde propadne děkem. Jarda Kuhavý se samozřejmě taky přebírá dres vedoucího lídra českého poháru, průběžného vedoucího lídra. Dvakrát 40 bodů po dvou závodech, 80. Jadiška, Matýparka Šárka Kronkešová, Pavel Dvořák, Jiří Nezhyba, ředitel lesů města Brna a Luboš Vidláč, šéf organizátorů, regionálních brněnských organizátorů tohoto závodu, předávají pětici nejlepších právě tyto ceny. Tak tedy vyhlášení všechny kategorie dnešního závodu a teďka už nás budou